Teď jedem. Tak my vás vítáme u dnešního dalšího videa, ahoj. Tak už je to teda 24. díl. Počítám teda ty díly kvalitně natočený. Jo, ty co byly natočený ve skupině Malování nás baví, jako první videa, tak ty nebyly až tak hezký. Takže ty nepočítám úplně. No, a my dneska teda jdeme malovat ještě výřez vlastně z kusu vesmíru, že jo, co tady s tím kolapsy, tady takhle plujem. Řekneš ještě rychle barvy? Svý nos. Tak, já to takhle zvednu. Tak, já to musím zvednout takhle, protože ta kamera vždycky přesvětluje ještě. Žlutá, potom je tady vínová neboli karmín, pak je tady titanová bílá, pak je tady měkká bílá barva, to je taková ta naředěná. A Štěpánka, ale možná to zkusím taky. Tady má ze včeliška ještě tu světlou modrou, tu vtálo. A je tady pejnová šeť a tady je tady spíš jenom v okrajově. Tady ani být vlastně nemusí, protože tmy už je tam teď dost. No a štětce. Vějířek, bambulka, takhle rozháněcí štětec. My jsme tady ukazovali, že budeme mít ještě vlastně takovýto dva malinký štětce. To bude na takový ty planetky tam a podpis asi. A lochý syntetický štěteček, viď? A možná třeba ještě jazyček takhle, kdyby se někomu hodil. No a jdem na to. Takže nalepíno máme a ty už si to můžeš namazat. Tak nemusíš to tam mazat úplně strašně moc, prostě to tam prolítni. A teď už vidíte, jak se to leskne. Oni tohleto jsou ze dna pytlíku. Obrovský olejový, to znamená, že mají sobě trošku víc toho olejíčku. Když to drhneš jedním směrem, právě furt ti to pouští ty chlupy, no. Když to děláš takhle, tak by se tam nemuseli tolik zadrhávat. No, to je jedno. Hele, já to takhle profrčím taky, trošku to namáznu. A, protože je tam toho olejíčku možná trochu víc, než jsme potřebovali, jo. Tak to takhle odsušíme. Že ten olejček my tam máme jenom a jenom kvůli tomu, aby se nám tam dobře rozmíchávaly ty další barvy, jo. Trošičku hrubší plátno. No já ti ho ještě trošku přebrousím, člověče, ukaž. Houbička na nádobí zvládne úplně všechno. Nejen mít nádobí, ale ještě brousit plátno. Jo, ale už se to tam nezasekává tolik, víš to? Já už jsem to přebroušený měl, ale to by jsem to nechtěl drbat. Ale bylo to potřeba. Tak. Čím začnem? Je, hele, my se potřebujeme možná ještě větší štěteček, víš, vlastně. Ty brďo. Tak vezmeme tenhle. Na nandání těch barv. A my každý budeme nandávat ty barvy trošku jiný, víš, teďko. Tak hele, já ti budu ukazovat, ty si to budeš stejně dělat tak nějak podle sebe, jo. Takže, když budeme malovat tenhle ten motiv, jo, tak tadyhle takhle vezmu tu karmínovou, takovou tu růžovou, že jo, nebo vínovou. A chystám se malovat vlastně tady. Takže tady si takhle můžu udělat nějaký první vlastně flek. Teď zase samozřejmě je to takový malování na černé plátno. No, takže vy vlastně nevidíte vůbec nic. Jo, ale snažte se to dávat zhruba tak asi do těch míst, co to dávám já. Hele, já si to natřu ještě tady. Tak, budeš jí chtít nebo ne? Budu. Jo? Jo, takže s tou můžeš potom hned začít. A já tady vezmu druhý štětec na tu modrou, aby byla čistá ta modrá, jo. Takže dejme tomu, že třeba tady budu chtít mít teda takovou studenější, jo. Tu mlhovinu, třeba. No, dejme tomu třeba tady takhle. Jinak samozřejmě části toho vesmíru, ty další, už můžou být potom... črn, jo, krásně. Tak pojď. Tak můžeš na to vystartovat, jo? Takže kam chceš, tak si nandej. Dá se říct, že i kdybyste nandali jako úplně všude, jo, tu barvu, tak taky by to nemuselo úplně vadit, protože ta černá tam převládá ze začátku. Ale když to uvidíte vy zblízka, tak samozřejmě tam ty fleky krásně jsou vidět. Vy takhle vidíte mnohem hůř, vlastně, nebo je vůbec nevidíte. Vlastně. Věru, prosím tě. Mm-hmm. Tamhle možná vidíš tam, jak je tam to autofokus? Levo, no, tak tam klikni, no. Tak, a klikni na druhou kameru.
Ne, nahoře vlevo. Tak. A taky to přední. Tak. Tím jsme vlastně zamezili tomu, že bude doostřovat kamera a že se vám bude hejbat obraz. No, tak si ukáž, kam to dáš. Samozřejmě modrá s tou karmínovou potom při smíchání na plátně vznikne co? Fialová. Do fialová, jasně. Fialová. Pialová. No, víte? Štěpánka se barvy nebojí, tam vidíte krásně ten tu modrou. Co jsem měl naříkat? Neříkal jsem, že to budeš dát kolo toho. Já jsem tam nežupu. Jo, lidi tady budu dávat, že jo? Mm. Ale nejdřív je první krok prosvětlení. To znamená, že potřebujeme získat vlastně tu mlhovinu dostracená, jak se tady rozpíjí ten prach. Takže, máme tady tu bambulku krásnou, to je taková čarovná tady, že jo? To jsem mi to včera. To jsem ještě včera a teď jsem si nabral ale hodně asi člověče. Tak já začnu tady takhle od středu. Jo. Tak, takhle si vlastně obucuju ten štětec. Vidíte, že můžete vlastně to dělat tím způsobem, že třeba takhle budete jakoby poskakovat po tom plátně. A vlastně dělám kraťouliny linký tahy. A můžu samozřejmě dělat i ta kolečka. Jo, a takhle to vlastně jako rozpucovává dostracená. No ale najedno nabrání člověče a ještě pořád to dává. A jsem si to zamordoval už hodně. Nevadí, já se stejně nikdy netrefím úplně perfektně nějak přesně, že nejsem kopírka. Tak. Pak tam ještě budu přidávat další a další barvu. Pokud teda budu měnit barvu, můžu třeba do olejového brousku jenom takhle pucovat štětec nebo do papíráku, tak jde, no. Třeba bez barvy takhle, no. Můžu rozpít ty okraje. No. Města. No, no, zajímavě. Tak, jo. Tím v podstatě mám tak nějak hotovou tu růžovou. Tebe nechám dělat... to, co se ti tam povede a já potom zkusím tady nahoře tu modrou, jo? Ne, tak jo. Jo, měkkou bílou ne, tuhou bílou jo. Tak? Uvidíš, jo, uvidíš, kolik ti to bude dávat. Hele, tady je výhoda ta, že jestli si tam dáš třeba hodně, jako jsem dal já, jo, tak je možný samozřejmě zase třeba opatrně takhle, tím olivovým ubrouskem, jo, narušit příliš velkou mlhovinu, jo, a kousíček mi třeba takhle dát pryč, jo, to taky jde, jako odgumovat, jo, a zasuším, a je to. No, a je to proces, takže. Nic není špatně v podstatě, že jo, to je vesmír a tam jsou spousta nádherných věcí určitě, který my tady odsaď moc teda jako nevidíme. Teď jste si nabrala ty barvy fakt hodně. Uvidíme. A oni můžou být ty mlhoviny takový ty vlastně jako rozpitý úplně ty kraje. Můžou, nemusej, vlastně záleží na tom, jak se vám to bude líbit. A můžou mít takový přesně ohraničený, no, ty kraje. No. No, tam máš nahoře. Tam je růžová, tady hele, tady takhle. A jestli chceš, tak si trošku můžeš takhle do olejáčku ještě to zvočistit. Musíš to propojovat, můžeš tady nechat takhle tmavý místo. Nějaký hvězdy.
čupr, čověče. Co? Možná dobrý, ne? Ještě tady, tady ten... Jo, ještě tam nemáš, no, to pracuj, no. Co? No to pohraničí. A můžeme pracovat. No, tak jak chceš, no, aby ti tam zbylo vůbec nějaký ty malý místo. Jo, zbylo. Jo. Já tam mám popravdě ty růžový strašně málo, takže... Co? Jak to máš zimnělý? No, tak dělej, no. Já se přiždě najdu svůj štětec. Ale dělej, už to máš. Ať můžu taky. Tak. Já si teda vezmu taky trošku té modré. Tak možná jsem se tam odpal trochu. Ještě víc. Tak. Když to ještě pánka dodělala, tak už to stačilo trošku zaschnout asi. Jo, tak hele, já si tady jenom ještě takhle. Já jsem tam nějaký tóneček takhle a jdem rám. Prostivě nabráno. Tak jo, takže oni jsou to takový v podstatě jako mrachy trošku, jo. Tu tmu si tam chráníme, ta tma je tam hrozně důležitá. Tak. Teďkon to potřebujeme vylepšit ve smyslu toho, že tam dáme vlastně nějaký ty okraje, tak jako jsme dávali vlastně tamhle. Tak a v mém případě teda budou ty okraje spíš žluté, jo. Takže, nebo do oranžova. Ale já můžu začít s čistou žlutou. A vím, že ona se mi tady ještě domíchne, jako jo. Takže takhle si můžu vlastně udělat, hele, a už si začíná pomalinko míchat, vidíš to? Takže si přiberu. Vypadá to, že žlutá je tam jenom pro mě, že Štěpánka jí stejně nechce. Tak, dám si třeba tadyhle. Je to jako kdybych nasvětloval mráček. Jsou to v podstatě mraky. Tak, tady třeba můžu takhle jako ze spoda zase. Něco tady. A je potřeba to zase zapojit vlastně do hry, do té mlhovinky, takže ideální je na to nějaký hrubší štětec. No, a takhle to propojit. Takže já si vezmu ten rýřek, ty vršky můžu nechat takhle ohraničený. Teď zase jako z druhé strany, že jo, takhle mi spodá třeba osvětlený. Jo, to tam mám. No a ještě potom přijde bílá a ještě víc pročistím vlastně na ten vršek. Tak tady to napojím taky. Tady můžu dát třeba žlutou hvězdu. Po žlutýho obra nějakýho, který prostě to prosvětlí, jako to bylo vědno. To žluta. No, tak vypadá. Jo, zajímavý to je. A to tam ještě není bílá, jo.
Můžeš i tímhle s tím, jestli se ti to bude dělat dobře, tak klidně dělej tímhle. Tak já budu si dávat něco ještě tady takhle. Samozřejmě, že je možné tam dávat vlastně jako mráček přes mráček, dá se říct, jo. Takže já si udělám hranku tadyhle. Takhle to zjemním. Roztracená, jo. A můžu třeba to tady takhle jakoby rozpojit, jo. Takhle si tam nadám prostě bílou, že jo. Teď na tom štěci mám bílou ještě trošku se žlutou, takže jo, pak se tam dělou různý věci. Takže jsi si říkal včera za barvu, za to bílou, nějakou bílou, kde jsi dělal ty strany? No, teďko nejlepší pracovat s tou tuhou, protože ta tuha se pomalej smíchá s tím, co tam teď je. Když budeš dávat hned někou, tak to nebude dobrý. A měká se dáváš naposled. Co? A tuhou někou. Tuhou měkou. Můžeš pracovat jenom s tuhou teďka. Takhle s tuhou jako tuhou, ale... Tak si dávám. Tady bych šel použít samozřejmě i jazyček. Štěpec jazyček, ne ten tvůj jazyček. Tak, jo? Teď jsi tady byl... To mi vadí, ona tady stejně bude taková planetka ještě potom. A se dám třeba tady takhle ještě jazyček zajímavý. Já mám moc rád takový ty fotky, jak občas kolujou vlastně. Tam to vesmírný dálavy, že jo. Ukaž se. Jo, takže já můžu mít třeba takhle předpřipraveno a už mě bude čekat jenom... Jenom nasvětlit vlastně jako střed toho mraku. No. Štěpánka používá metodu ze včerejška. Tak, Štěpánka používá metodu ze včerejška. Pořádku, aspoň nám ukáže, co se naučila. Tak možná kousili jsme po poslední tady. Tak dobrý, stačí. Ale uděl, že? Mm-hmm. Jo, takže ten původní motiv tam je použitá vlastně hlavně karmínová, bílá a žlutá. Tady v tom už to trošku míchám, že jo? To znamená, tady jsem dal tou karmínovou a žlutou. Mohl bych s ní pokračovat tady, ale chtěl jsem se vyzkoušet, co to udělá s tou modrou. Takže budu mít takový jako teplejší kout a studenější kout tý mlhoviny. Tady bude ta planeta, tak? Mhm, tam nemá smysl dávat jako k tý planetě nějak blízko, jo. Tam by to stačilo, dejme tomu nějak takhle třeba. No ono se to dělá na dva kroky, že jo, teď děláš základ. Ta nebude úplně nejkrásnější, ta bílá. Jestli si vzpomínáš. Protože se promíchá, že jo. Musíš to dělat jedním směrem, jo? Můžeš tam sem, aby se ti dělali vlastně jako obláčky, kroužky, že se to jakoby vaří. A dlouhý tahy nejsou úplně nejvhodnější. To jsou krátký tahy. Taky. Jo, takhle jo. Já ti to jenom říkám. Nahraješ tam to? Kolik je hodin? Jo, tak to je dobrý.
hlavně ruka. No. Co se stává? Co se maluje? Teďko zase chvilku koukej teda, jo. Já jsem si vzpomněl na jednu takovou zajímavou věc. Ono teda to jde dělat i štětcem, ale možná, že lepší bude špachtička. A kam se bude na tom ta bílá? A já jsem s ním si dal v poli. Děkuju. Takže špachtička je taky důležitá věc. A teďko, hele. Tady si takhle rozmáznu teda tu tuhou bílou barvu. Takhle si škrábnu. Takhle, ruličku třeba, jo. A teď vlastně přes roh, velmi, velmi jemně, začnu dávat takhle vrstičku barvy, jo. Zajímá mě nejsvětlejší místo té mlhoviny vždycky. Takže tam, kam chci dát prostě nějaký ještě světlo přidat, tam si takhle můžu přidat. No, s tím, že když jsem tam toho třeba dal hodně, tak já to můžu úplně jednoduše očištěnou špachtlí takhle trošku seškrábnout. A ono to udělá takový vlastně jako zajímavý efekt. Tak, teď se mi tam vmíchlo něco. Nevadí, ale já si ještě přidám tady takhle. A jo, takže vlastně to tam můžu tak jakoby rozhladit na to plátno. Jo, seškrabávat, rozhlazovat, aby ta barva byla taková potrhaná. Tohle to není úplně teda konečná věc samozřejmě. Je možné to ještě trošičku... Se na to mělo čističtět věc. Je možné to trošičku vlastně takhle jako pohladit, jo. Ale tady je potřeba dávat velký pozor na to, že vlastně sbíráš tím štětcem z okolí barvu a hned si tu čistou bílou vlastně špiníš. Pokud je to účel, není co namítat, ale pokud samozřejmě, no, tady nějaká. Pokud to účel není, tak velmi, velmi opatrně, abys vlastně tu čistou bílou nechala co nejčistší, no. Co nechce. Nechce se dá očistit štětec, jo. Asi to tak ještě nevím. No, takže ono vlastně jako tím vytvořím fleky, který zazáří trošku, jo? Tak jo, že můžeš, jestli chceš, udělej, jestli chceš to jinak, tak to tam jo, třeba nemusíš. Já nevím, jestli to tam chci, protože já tam mám takovou tu jakože jenom zprásku, jako ty. Mm-hmm. Třeba tady tu, protože tady mám takovou krásnou tu, tu hlavně se ji nechce ničit. Nemusíš. A ani se to nechce jako rozdělat. Tady je důležitý, že vlastně u mě to viděli. A já už jsem říkal včera, že vlastně ta galaxie je takový volnější téma. To znamená, že tady mě nemusíš jako úplně poslouchat, ale až zase budeme malovat něco, kde bude potřeba poslouchat, tak to budeš dělat přesně, jak ti řeknu. Jasný. Jasný. Máš jsi jasný. Jo. Ne jo, máš jsi jasný. No jo, jasný. No proto. Ani. Pěkný, máš taky. Pokračuj. Ne, už to mám. Už to, jo, ty už to máš. No to v tom případě teda... Tady bude ta planeta. Já už se strašně... Čím má ty hvězdy, ale víš co je to? Já mám ty planety samozřejmě tam taky. Ty mám planety. A na ty hvězdy já se těším nejvíc. Tak, ne, ne. Ne, tak to je. Ukaž. No taky vysvětluj, co máš dělat. První se ukazuje, tady vždycky vysvětluje. Tak co máš, co máš dělat? No já to můžu poplatit, takže já si musím vypštět. To ani nebylo nutný tolik, ale to nevadí, dobře. Tak jo. Já to odsud. No, odsud tam. Takže
Namočím vždycky, je to jenom na špičkách. Na špičkách. A stříká se takhle. Tak tam se bude ta planeta, jich není potřeba tolik, jo. Máš málo barvy. Ale jak tě to nutí k moc velkýmu tlaku na ten štít, tak máš zbytečně málo barvy. A pak ti to dělá jako příliš mnoho mrňavých hvězd. Ale jestli je to dobrý, tak jo. No, pořádku. Můžeš to natečkovat třeba. Je? A tady už může být lítací hvězda? Ne. Tak vidíme my tady. A víš, proč vidíme my lítací hvězdy? Co se to učili? To se ne. Ne? Protože to jsou... Meteority. No. Meteority, neboli asteroidy. Jsou to asteroidy, jo. Asteroidy. Protože nemáš taky velký hvězdičky. Protože si nabírá víc té barvy trošku. Že? Tak jinak ty velký hvězdy uděláš samozřejmě takhle, že jo? Nebo větší hvězdy. Takový ty planetky nebo ještě větší zářivý hvězdy můžeš udělat potom. Aha. Trefil nějakou potvoru. Vstoupí do atmosféry Země. Jo, a vstoupí do ní vysokou rychlostí. V té atmosféře vlastně začne hořet ten kámen. Jo? Vlastně o tu atmosféru začne brzdit. Proto to zasvítí, ta čára na té obloze. Tady nemá co svítit, to je vzduchoprázdno, jo? No, dodělí si ty hvězdy. Jej! Jo. Teď je to nejsi jako, že souvězdí a tam souvězdí žraloka. Jo. Ale žralok. Souvězdí lenochoda dneska. Ne, to máš pořád. Ne, lenochoda jsem ještě neměl. Měl. Jo? Jo. Tak dneska mám znova. Souvězdí lenochoda máš někde jinde na nějaký obrázku. Fakt? Já si to bylo souvězdí na složce. No to tak. Takže, hele. Hodu. Teď on to bude na kameře možná hůř vidět, já tady takhle beru takové tu kulečku, to je obroučka vlastně z lepící pásky. Tak, a je to jenom kvůli tomu, abych dokázal udělat přesnější tvar. Samozřejmě, bacha na to, že když si šáhnete někam, kde už jsou nastříkané hvězdy, tak si je můžete rozmáznout, takže na to velký pozor. Kolečko je potřeba držet pevně, samozřejmě kdo má pevnou ruku, šup, udělá si tam krásný kulatý kolečko a je to hotový, jo? Kdo nemá takovou jako ostrou ruku dobrou, tak samozřejmě bude muset třeba použít takovou jako by šablonku. Tak nejlepší je nejdřív začít čistou bílou barvou. Jo, hele, zmutujeme ten štětec. Tak a takhle vevnitř tam vpíšu. Barvu, no. Tohle to nejsou hvězdy, to jsou nějaký planetky, to znamená, že něco je osvětluje. Jo, takže takhle mám vlastně předpřipraveno. Nemělo by se ti to hnout. Jo, když se ti to hne, tak samozřejmě si můžeš jakoby to rozmáznout a pak budeš muset zničovat. No, my to malujeme jakoby vevnitř, víš? No to ne, počkej, já ještě budu vysvětlovat. A teďko, jo. Teď si vezmeš barvu, kterou chceš mít vlastně jako na té planetce. Na stejný štětec, aby to zesvětlilo do začátku. Budeš ti žlutou, já si takhle třeba vezmu trošku toho karmínu a začnu tam takhle vlastně jako poletovat, jo, poskakovat trošku.
A žlutou, jasně, já si tam takhle dám taky, aby se mi to promíchalo. Já jsem si tam dal teda poctivě. No, a nevadí, no ale. Teď si očistím ten štětec, protože tady už tam mám habaděj. A půjde mi jen o to, to nějakým způsobem jako promíchat, jo. S tím, že tu čistou bílou se budu snažit zatím tam jako chránit. Vytvořím si takhle dostracená do stínu vlastně tu planetku, to znamená tady mi barva dochází na to. Štětce, jo, víš to? Asi tak takhle, že ona je nasvětlená tady vlastně jako z toho skupenství hvězd. A už mi zbývá vlastně jenom jakoby propojit tohle z toho tady, jo. A já si na to záměrně vezmu hrubší štětec. Ne tenhle ten syntetický, jo. Ten syntetický mám jenom na tu výplň. Tím hrubším štětcem. Jo, docílím velmi jemného přechodu takhle mezi těma. Samozřejmě, že někdy se stane, že ten štětec jako vypustí nějakou štětinu a nachlupatí potom okraj toho měsíce nebo té planetky, jo. Takže na to velký pozor. No, takže může být třeba takhle. Samozřejmě, pokud by měla být rudější, že jo, tak si můžu namíchat nějakou jinou barvu a tak dále. No. Tady ten kout záměrně nechávám tmavý, protože tam už vlastně jako stín. No. Tak jo, takže pojď udělat velkou planetku. Ten druhý? Ten je tam, dva, ty jsou umazal od... Aha, a jakou budeš tím barvu? No teď chceš bílou, veď? No, teď chci bílou. Tak počkej, tak já tady na takhle šáhnu. Asi budu mít zase růžovou a modlou. Tak tady máš vyčištěný štětec. Prosím. A jakou bílou? Tuhou. A se tolik nemaže. No to vůbec nevadí, to je v pořádku. Ta se tam může klidně promítnout taky. No. Teď ti nevadí, že si tam nevidíte s naší modrou? Tady jsem. Ne, to je tvoje galaxie, takže tvoje planetka. Takže si tam dej. Protože já ji mám jakoby nasvětlenou právě takhle od té mlhoviny. Jestli to chceš mít trošičku jinak, tak si to samozřejmě udělej jinak. Můžeš mít jako studený měsíc třeba úplně. Zamrzlej ledovej modrý třeba. Nemusíš to tam držet celou dobu, jo? To tam bylo jenom kvůli té hrance. Já vím. Já hlavně myslí na to, aby to šlo dostraceno, aby nebyl nasvětlený úplně totálně celý, jo. No a bacha, ta koule je vlastně... No, už začne brzdit. No to je ideální nějaký hrubší štětec, případně bambulka. No to nevadí, máš olejovej, ne? Jestli to tam vadí, že jo, tak to je vázal. Mně se ten měsíc podařil. No, takový hladionky, no. Tak, pokud bude někde nějaká další planetka, tak samozřejmě tady už je možné třeba... To by už bych tam žádnou planetku nedával. Možná jednu. Možná jednu? Aha, hele, dívej se, jo, podívej. Se takhle vezmu. Tohle to. Daří přehmátnout. Dneska s tím prstem budu. Tak.
Takže hele, víčko odbarvej. Takhle trošičku ten okraj jenom, jo. No to teď vypadá, že tam nic není, jo. Důležitý je přitisknout, neuhnout. Jakmile uhneš někam, tak samozřejmě budeš mít dvě planety vedle sebe, nebo budeš muset zvětšit, jo. Takže jestliže bude třeba někde tadyhle, tak ji tam vtisknu a rychle odem dál. Tím mám udělaný samozřejmě okraj, jo. No, musíš velmi opatrný. Hele, a teďko. Ty hvězdičky, co tam jsou, že jo, tak ty samozřejmě tam můžu do toho nějakým způsobem smáznout. Je možný použít i menší štětec samozřejmě. Ta tenká linka vlastně kolem mi může ukázat, že od někať je to samozřejmě vždycky jako nasvětlený míň a od někať třeba víc, jo. Takže já dejme tomu, že tady odsaď jde víc světla na tu planetu, jo. A tady odsaď jakoby míň. To znamená, že já si pak můžu přibrat víc bílý. No. A takhle z této strany to o něco víc nasvětlit třeba. Jo? A jdeš to zkusit? Znáš tak ještě tu planetu. Ono samozřejmě různé tuby mají různá průměry, různé průměry víček. Šlo by třeba i víčko z Lotfixy, jo? To by taky šlo. Tak znám. Užíváš, jo, dneska zývá Štěpánka. Dobrý, vej? No, pomalování. Tak, to vyšlo. Tak a teď ji můžeš v podstatě domalovat. Hele, jestli potřebuješ větší přesnost, máme tady tuhle tu čtyřku. Tak Štěpánka si jde udělat opěrku správně. Nevidíš, že se něco i naučila. Myslím, že bych si tam udělal ještě jednu. Dám, hledám. A nenajde. Nenacházím. Jeruško, nemáš tam víčko od Fixy? Jedno. Učíš mi ho, prosím? Od černé. Děkuji. Hele, pustíš nějak. Už si to namočím takhle bílou trošku. Dobrý. Tak, hele, a tady třeba také nahoru si dám někam sem. Tak, jo, ti to radši vrátím otřený. Děkuji. Budeš ti taky? Ne. Hele, a malovat se samozřejmě dá i jako bez barvy klidně, jo, protože tady takhle jsem natisknul tím víčkem to, ale v podkladu mám tu modrou, že jo. Takže mi stačí si takhle vzít jenom to vidět trošku. No, oni teď jsou tam malý tělesa, jo. Už toho není to tak dobře vidět samozřejmě. Ale to je studená planeta. Tak vám to je. Horkou planetu, studenou planetu a něco mezi. Dobrý, ne? Nemusíš tam dávat tolika barvy. Tam není důležitý tam moc barvy. On se barví jenom jako s menším množstvím toho pigmentu. No, pohodě. Pohodě. Ne, to teďka ještě dovymazlit. Dovymazlit to. To se dá dovymazlovat třeba, hele, takhle jenom číhni, jo. Když si vezmu měkkou bílou, jo, tak si můžu potom třeba měkkou bílou udělat jako větší nasvětlení tý mlholiny třeba. Ono, ta hranka nebo ten okraj je krásný takový jako jo, rovnější, ale potom už se to může takhle do té planetky zakvitávat, jo. Protože oni tam můžou být taky nějaký krátery, hory, že jo. Já to mám spíš takový obrácený. To nevadí, máš víc světla v tadyhle dole, že jo? Takže spíš bude nasvětlená tadyhle ze zdola. V pořádku.
Taky brdě, já musím ještě tady trošku, když na to koukám, potřebuju nutně. Mně tady na té planetě něco chybí. Něco nutně, nutně něco tam chybí. Raketa. Ne. Jinak hodně něco chybí. Tak, nevíš, co mi tam chybí? Tady na té modré planetě. Díry. Jo, to bych tam taky... Nějaká textura, ale jsou planety, který jsou složený vlastně, nebo obal mají hlavně plynovej. Že jak vypadá třeba Jupiter. Jo. To tvoří, že krásně. Je to Jupiter, ne? Myslím si, že to je Jupiter. Je má kolem sebe mračna prostě plynů a bouří a tak. Bouří tam prej. Vlastně se to tam celý točí. Ve velkých rychlostech. Super. Tam dělám to bylo. No, ale ještě jsem to asi moc nedělal. No tak vidíš to. To je nečistý, jo. Zajímavý. Je to smalo čtěstce. Tady no, tam to může trošku uhnout, uskočit a budeš se zvětšovat, jo? A nebo hold, bys to musela nechat takový jak postav. Tam jde o to, že čím víc máš barvy v tom podkladu, tím méně se ti tam bude chtít i pustit ta bílá. Proč? Protože se pořád míchá o to, co jsi tam dala do toho podkladu. Musím dát na tu špičku, aby to... Ono by se to dalo třeba nějakou tenkou špatku tam nanášet, jo, aby byla taková ostřejší, čistá, bílá. Já se na to dívám. Ale jo, dobrý. Je dobrý. A nebo ty tam spíš můžeš jako zkusit to čukávat, jo. Dobrý. To jde? Tak ber obě dvě. Ber měkkou i tu tuhou dohromady. To, že ta tuhá víc kryje, než ta měkká. To neposlou. Já se beru celou dobu jenom do... Jsem do tý... Vidíš, ale jenom na hvězdičky. Dobrý. Jak se dostat sem? Kam? No tak to nech nasvětlený víc jenom tady. Tady, od, tady jako dostracená a tady nejvíc, protože tady ti jde světlo. Se takhle nakloním. Na konce. To je planeta Š a planeta O. Hm? Dobře. Já se to nejdřív jako nechápala. Jo, ale dobrý ne, jako. Já se to nejdřív nechápala. Aha, jo, aha, co myslím. No. Jako oposu. Oposu. Štěpánka a oposu. Jasně. Osmák, víš? No. Já jsem někoho jako zvíře. A opatrně, opatrně. Až bude někdo v 8. třídě, tak mu budu říkat 8. A jenom to bude 8. A jenom jako... Už ho hodně za to. Nebude. No, ty si teda ještě tady laď. Já už se nechci ladit. Máš vyladit? Hm. To vidím. No já vezmu tenhle ten. Já si možná tady nazudím. Někou bílou, žůžovou třeba. A udělám takový mikropodpis, ten makrokosmos, takže udělám mikropodpiseček takový no, a udělám takhle 2x, což je? Ne.
20. Chceš tuhle barvu nebo jinou? Ještě tuhle barvu, ale já chci ten rozháněč. No ty chceš rozháněč ještě, ten je tady. Ah. Myslím, že musíš podepisovat taky. Víš, to se musí. To musí, to je jasný. Co mi to nevysunul? Zpátky, a už to mám v rámečku. Štěpánka si to podepisuje, já jenom teď to ukážu, jak mi to vyšlo barevně, takhle to ukážu zblízka. No, samozřejmě se to leskne. Tak. Takže my se budeme moc těšit na obrázky vašich galaxií a vašich mlhovin a vesmírů a tak. Že jo? A ještě panka se tady s páskou měla. Opatrně, to malou chvíru. Ať má čas se odlepit. O, oh, aha, jo. To jsem zjistila proč. Počkej. Pak to pak ještě vyladím, ale to takhle vysvět. No. Hm? Ono se to kříží, jo? Jsi současně. Takže takhle vypadají naše vesmíři teďkon, vesmírní, že jo? Takže jak už jsem říkal, tak se budeme moc těšit, až nás zase do skupiny malování nás baví, přidáte svoje obrázky podle našich videí. Též moc děkujeme za to, že nás lajkujete, nebo lajkujete, ne lajkujte, to je z Británii hrozný, jo. Samozřejmě lajkujte pouze v případě, že se vám video líbí. Tak jo, takže my se na vás těšíme zase příště u vysílání. Uvidíte, co na vás máme nachystaný. Je to taký překvápko, ne? Co? Mám to říkat? Nebo jen to říkat? Těšte se. Tak jo, takže mějte se krásně, hele. Takže ahoj, čau, čau. Ahoj.